Ladné pohyby a klasická hudba od Čajkovského. To je balet Labutí jezero, jehož nejlepší pasáže mohou lidé nyní vidět v divadle Hibernia. Roli prince Siegfrieda v tomto představení stvárňuje nadaný tanečník Krištof Šimek. V prvním jednání on slaví své narozeniny, kde mu královna oznámí, že se musí zasnoubit, že už je čas. A vlastně celý příběh provází to, že on si nechce vzít jen tak někoho, ale chce se opravdu zamilovat. A na své procházce při honu kuší, kterou dostal k těm narozeninám, tak uvidí tu bílou labuť, do které se zamiluje. A vlastně příběh je o té ryzí lásce a o tom, že člověk musí občas v lásce překonávat nějaké překážky. Já stvárňuji v představení dvojroli Odety a Odílie. Jde o jednu z nejklasičtějších rolí vůbec, protože Labutí jezero znají v podstatě všichni. Je to symbol baletu jako takového a je to velice těžká role, protože jde o čistě klasický balet, takže to vyžaduje mít hodně zvládnutou především techniku tance. A ani v představení v divadle Hibernia nechybí Šašek, kterého stvárňuje tanečník Dominik Port. Je to vlastně takový jako humorný prvek, tak protože celé to představení spíš pojat to hodně vážně, takže je tam nějaký potřeba mít nějaký element, který to trošku roztříští a to si myslím, že právě moje postava je, takže taková směšná, komická. Představení pod názvem To nejlepší z Labutího jezera trvá 105 minut, včetně 15-minutové přestávky. Lidé ho budou moci v divadle Hibernia vidět až do června letošního roku.